Rio Mare a Světový fond na ochranu přírody spolu pro oceány uvádějí Holčička a oceán. Oceán? Ty přece neumíš mluvit. Ano, umím, ale jen s těmi, kteří dovedou naslouchat. A tak se stalo, že Ondina, velmi zvídavá holčička, poznala svého nového nejlepšího kamaráda. Kamaráda, který ji vzal na fantastickou cestu do korálového trojúhelníku. Na jedno z míst, kde žije více druhů mořských živočichů než kdekoliv jinde na světě, ale které ohrožuje bezohledný rybolov. Oceáne, to je strašné. Jak ti můžeme pomoci? Ondina zjistila, že Rio Mare a Světový fond na ochranu přírody spojili síly, aby podpořili ohleduplný rybolov a chránili budoucnost oceánu. Tvým přátelům na tobě opravdu záleží. Ano, věřím, že záleží. Přečtěte si více o cestě holčičky Ondiny na riomare.cz.